když jsme to začínali stavět a poklepávali jsme loni v březnu na základní kámen, tak jsem říkal, no tak bude lávka, lidi budou chodit na horku, ale když dneska vlastně na té horce stojím a koukám zpátky na to hradiště, jak je to fakt nádherné místo. Ta lávka sama o sobě je nádherná. A myslím si, že tím, že v roce 85 tady vznikla dálnice a přetěla se vlastně cesta na horku, ta alej Husova, tak si myslím, že ta generace těch dnešních 40 a 50 na té horce ani nikdy nebyla. Protože vlastně neměli důvod přes tu dálnici jako chodit a jít na ten kopec. No. Takže těším se, jestli to hradišťáci užijou. Toto bylo jeden z nápadů v té vize pro Mnichovo hradiště na 10 let. Tak jsme si řekli, dáme to tam, to bude dlouhá cesta. Pak jsme, myslím, že v roce 2016 nechali prověřit, jak by se to dalo stavět. No ale pak to uslo asi na 5 let. Nicméně poslední 3 roky to byla jízda. Za 3 roky to vlastně stálo. Když starosta chce věc jako tuhle lávku a ví, že ji chtějí i lidi, protože to má ve strategickém plánu, tak stejně vám zastupitelé řeknou, starosto, nejdříve škola, školka, vodovod, kanalizace. Na lávku je čas. No a tady právě nadační fond Škoda Auto přišel a říká, my vám dáme peníze na to, abyste připravili projekt a pak budeme schánět peníze na stavbu. Já vím, že chci dělat jenom věci, které mají smysl už do konce života. A tady se mi zdálo, že to teda opravdu velký smysl má, že tady byla velká energie, aby to vzniklo, aby to bylo pro vás, aby se ty dvě oddělené krajiny znovu spojily. A proto si to užívejte a jsem moc rád, že jsem to mohl vykonat tuhleto práci. Chci poděkovat Vladimírovi, Janatovi a svým kolegům z AP Ateliéru, kteří se na tom velice významným způsobem se mnou spolupodíleli. Pro Hlotice to znamená určitě jako přístupnění Hlotic a propojení hradiště a dál s Českým rájem, takže určitě tuhletu lávku vítáme, hlavně se obnoví původní cesta, která tady byla historicky. My jsme dostali od radnice asi 5 míst, kde by mohl být a já jsem v podstatě si vybral tohleto místo, protože si myslím, že to způsobí velký potlach mezi Mnichovo hradišťákama, tady tahleta lávka, tak jsem se trošku na tom chtěl svést a nějak to třeba i doplnit a že tam právě v tom odstupu od toho města se na to město člověk může jako podívat a říct, tak to je můj domov, tady jsem se narodil. A u toho si právě poslechnout jednu z 20 nahrávek, které nějak jsou takový ty jako důležitý občané toho města. A není to vlastně jenom kultura, máme tady pana třeba ornitologa, který sbírá hlas Slavíka, jo? Takže vlastně ten poezimat není jenom o básničkách, ale o nějaké poklenici bohatství, který to místo jako má. My se spojíme s místním knihovníkem, archivářem, ochotníkem a říkáme, hele, tak pojďme dát dokupy těch 20 nejdůležitějších věcí, které s tím souvisí, ale nějakou trošku hravou formou. To nemůže být nějaká dlouhá encyklopedický text, jo, opravdu jakoby, jako a od všeho něco, od sportu, po slavíky, po ochotníky, po sport, jo, takže a tohoto vlastně jako pak teprve musím těm lidem vysvětlit, jako, že to je vlastně jako trošku jako i to není jenom můj projekt, ale jako napůl můj a napůl váš. To, že tady je lávka, je super. Lidi můžou přes dálnici do lesa. Na druhé straně máme lávku a můžou zase přes jezero. Hradiště je sevřeno dálnicí a jezerou. Takže dostat se z toho města po nohách a na kole je vždycky něco složitější, ale dnes už ne. Asi před měsícem jsem tady šel a potkal jsem starší pár, který se držel za ruce a šel proti mně. A já jsem říkal, dobrý den, chtěl jsem jít dál. Oni mě zastavili a usmáli se na mě a říkají, my jsme tady byli na prvním rande, když tady ta dálnice nebyla. A teďka si to rande můžeme znova střihnout.